Takže ahojte lidi, já vás vítám po týdnu u dalšího videa. Toto video je teda takové menší info, takže mám zaprvé dva nové pečepáky, první z nich je teda tento teda koloušek, a druhý z nich je jakože, omlouvám se, tento, jo, takže tak. No a jdeme k těm ostatním věcím. Další věcí je teda to, že prostě teďka týden nebyly videa a asi teď ani nebudou videa. Nebo jako chystám vám natočit krátkou módní přehlídku 2015 a k tomu se snad dokopu tenhle týden, ale nic neslibuju. Protože teď začalo prostě být nějak víc teplo a chodím hodně do bazénu a nechce se mi prostě natáčet. Ani jakože na SSO nejsem přes den, jsem tam jenom večer. A večer už se nechodím koupat, takže večer jsem prostě aktivnější na těch sociálních sítích a tak. A odpoledne si radši užívám tepla a sluníčka venku. No jinak zase příští týden odjíždím na dovolenou, nebo jako tuhle neděli už odjíždím na týden. Takže videa nebudou, ale na SSO taky nevím, jestli budu aktivní. Na Skypeu a na e-mailu nevím, jak budu aktivní podle, jestli tam bude Wi-Fi a tak. No a prostě jsem vám chtěla říct, že teďka mě nějak natáčení jako baví mě, ale nechce se mi do ní, protože je strašný teplo venku. Tak doufám, že mě chápete teda, že prostě chci být radši venku a užívat si s kámošema, než být tady zavřená doma a furt být na mobilu nebo tak něco. Takže asi tak. Jinak film teda budu natáčet asi až po prázdninách, protože si chci užít prázdnin. A to by bylo asi teda všechno. Módní přehlídka asi vyjde nějak tento týden, nevím ještě úplně. No a to by bylo asi vážně všechno. Já doufám, že se vám toto krátké video líbilo. Doufám, že na mě nejste naštvaní, že moc nenatáčím, ale prostě vám to říkám, že chci být radši venku a užívat si léta. Protože je fakt hezky. No a to by bylo asi všechno. Na dovolení nevím, jestli budu natáčet, uvidíme. Ale spíš asi ne, protože si ji chci taky užít. To by bylo teda asi už celé videjko. Já doufám, že se vám toto krátké video teda aspoň trochu líbilo, pochopili jste to. No a zase někdy u dalšího videjka. Ahoj!